Hana Vychopilu 94, kam by si nás vzala na snídaní? Já moc nesnídám, protože ráno mám nejvíc energie a potřebuji pracovat. Ale když už, tak bych šla na koláč do osady. Malinovej, s tvarohem. Co kafe? Kávu mám nejraději u svý kamarádky v Káva od cesty v Hamru, kousek od Chlumu u Třeboně. Měla jsem tam teďka espresso, který chutnalo jako smetana a nemůžu na něj zapomenout. So good! Máš nějaký tip na burger? Fat fuck okýnko. A protože do něj melou špek iberiko, tak to mě moc chutná. Mím ho docela často. Vydávám Matejmu prostor s mým výrazem. Co večeře? Hele, nebudu asi originální, ale El Camino. Když má někdo narozeniny z mého okolí, tak vždycky jdeme tam. Zůstává to pro nás něco jako slavnostní. Co drinky? Hele, nepiju drinky, piju pivo. Teď jsem zrovna měla skvělý řemeslný piva v Big Smokers tady v Holešovicích. Big Smokers, skvělý párování, pivo, jídlo. To je to, co u nás chybí všude, pořád. Má Hana Michopoulou guilty pleasure? Chipsy. Vroubkovaný. Z Kauflandu. Baví tebe nějaká zahraniční kuchyně? Teď mám obsesi korejskou kuchyní a chtěla bych objevit trošku i nějaký podniky v Praze. Pošlete nám tipy na korejskou, to vlastně chceme. Na dobrou korejskou. Všechny moje tipy najdeš v apce Gastromapa Lukáše Hejlíka. A moc děkuju Komerčce za podporu tohohle videa. Jsem její dlouholetý klient a mimochodem i ambasador pro její udržitelný směr.